Dobré dopoledne, dámy a pánové. Voda může mít různé projevy v krajině a může mít samozřejmě různý dopad směrem ke společnosti. Já, vám, já vás zavedu na Dolní Labe, do úžasného území Českého Švýcarska, vlastně největšího pískovcového kanionu v Evropě. A rád bych vám představil výsledky našeho tříletého projektu Tačerovského z programu tedy Prostředí pro život, kdy jsme se snažili podívat na řeku Labé optikou zlepšení jednak hydromorfologických podmínek na Lavy a jednak samozřejmě zlepšení ekologických podmínek z hlediska stanovišť, které jsou velmi cené a které patří do naturového území. To znamená soustavy natury 2000 Evropské unie. To území je jednak samozřejmě předmětem ochrany. Na druhou stranu je to území, které zažívá poměrně významné střety zájmů, společnosti vyplývající, Jednak z toho, že tento prostor je využíván pro různou infrastrukturu, ať už dopravní. Komunikace, které jdou podél labe v tom relativně úzkém kanionovitém údolí. A možná jste zaregistrovali vlastně dlouhodobé plány, které jsou v rámci České republiky a které mají podpořit splavnění labe prostřednictvím plavebního stupně děčín nad dolním laby. Zároveň je to území, jak už jsem předeslal, které je předmětem ochrany a to území se pišní jednak tím, že jsme na naší největší řece. Jsme na řece, která od plavebního stupně Střekov až vlastně po ústí do Severního moře v Hamburgu je definována jako volná řeka. To znamená, patří to k jedním z největších veletoků vlastně Evropy, která paradoxně tedy od našeho území až tedy po ústí do moře představuje fluviální kontinuum, to znamená volně tekoucí řeku, ve které mohou jednak migrovat organismy a jednak se vyvíjet teda přirozeně stanoviště a ekosystémy. Na území České republiky je to místo, kde se vlastně nejjižněji vyskytuje stanoviště a vyskytuje se zde takováhle drobná rostlinka, drobný květ pobřežní, který vyžaduje velmi specifické podmínky ke svému růstu. A ten projekt mimo jiné vznikl i z toho důvodu, aby jsme připravili Dat, datové informace pro ministerstvo životního prostředí a pro argumentaci, jak ještě tedy posílit rozvoj tohoto území z pohledu environmentálních podmínek. Jelikož ten projekt není snadné řešit z pohledu pouze jedné disciplíny, já jsem fluviální geomorfolog, to znamená zabývám se tím, jak řeky formují relief, jakým způsobem se. Pohybují v řekách sedimenty, a kde se ukládají, a proč se tam ukládají tak jsme samozřejmě museli do toho týmu vložit pohledy i dalších disciplín, mimo jiné hydrologů i z pohledu dopadu globální klimatické změny. Byli to samozřejmě botanici a vegetační ekologové, kteří se zase dívali právě na tu interakci procesů stanovištních podmínek ve vztahu k výskytu daných druhů. Sedimentologové, geochemici, kteří se zase dívali na parametry těch jednotlivých vlastně stanovišť a prostředí ve vztahu která k růstovým podmínkám a my tedy jako fluviální geomorfologové, kteří jsme hodnotili ty fluviální procesy, které vedou k formování těch jednotlivých tedy stanovišť. No a Takovým výsledkem, protože ta studie má celou řadu velmi jako zajímavých výstupů, tak takovým tím dominantním výstupem, kromě tedy certifikované metodiky, byl jakýsi návrh opatření, které by měly vést ke zlepšení hydromorfologického stavu na dolním labi i v těch vlastně limitech, které to dolní labe poskytuje. Máme před sebou poměrně významné období, které rámuje projekt Evropské unie Nature Restoration Law, které mimo jiné stanovuje České republice poměrně striktně, že by měla vlastně v nejbližší budoucnosti revitalizovat přibližně asi 800 km vodních toků. Zatím revitalizujeme především drobné vodní toky, revitalizujeme jenom jejich drobné, drobné úseky ale nedíváme se příliš na vodní toky a na náš říční systém, který je poměrně zásadně postižen vodohospodářskými úpravami, které ne vždy úplně ideálně fungují právě v kontextu globální klimatické změny. A samozřejmě tato velká řeka vyžaduje zvláštní péči a zvláštní přístup. Takže já bych vám chtěl v té druhé půlce představit některé přístupy, které jsme navrhli v rámci právě tohohle projektu k realizaci a k možné aplikaci. Řeka funguje a mohli bychom si ji představit z pohledu chodu sedimentu jako pásový dopravník. Pohybují se v ní sedimenty, ty sedimenty se někde ukládají a samozřejmě vytvářejí stanoviště. Někde nám ty sedimenty můžou působit problémy, můžou nám působit problémy, pokud jsou kontaminované například těžkými kovy nebo jinými chemickými látkami, anebo nám můžou někdy samozřejmě způsobovat problémy v vodních tocích jako blokace, které samozřejmě můžou třeba zvyšovat riziko povodní. Teď jsme si prošli poměrně významným povodňovým obdobím a Musím říct, že samozřejmě na určitý management a přístup ohledně zprávy vodních toků by měl být kladen poměrně značný důraz i z pohledu toho přírodovědeckého přístupu. Klasický režim, který funguje na dolním labi, vypadá asi následujícím způsobem. Naštěstí se nám tedy v území dolního labe, nebo v, té, v, té, v tom korytě dolního labe zachovali a zachovala sedimentace v podobě takovýchto bočních lavic, kdy tyhle ty boční lavice vytvářejí právě velmi cená stanoviště pro výskyt už zmiňovaného tedy toho drobnokvětu pobřežního. Dokonce je to klasifikováno jako tedy stanoviště tzv. bahnitých náplavů, ale kdybyste tam přišli, tak zjistíte, že to bahínko se vyskytuje především tedy na povrchu ve velmi tenké vrstvě, ale především tedy ty, ty náplavy jsou budovány štěrky a štěrkopísky. My jsme měli za cíl se podívat, jak vlastně funguje ta morfodynamika dolního labe, aby jsme tedy mohli na základě toho stávajícího, té stávající situace a samozřejmě jisté prognózy z hlediska dopadu globální klimatické změny, kdy z těch klimatických scénářů, které jsme potom aplikovali do těch našich modelů, tak vyšlo, že samozřejmě labe... V, blízkých vlastně desetiletích bude poměrně výrazně méně vodné. Především tedy v období toho, řekněme, té suší části roku, kdy je samozřejmě ta vegetační, vegetační sezóna. Samozřejmě bude to mít reálné dopady i do předpokládaného jako využívání labe jako dopravní, dopravní tepny. Vyhodnotili jsme LABE také z pohledu poměrně robustní metodiky Rinaldiho, který se používá v rámci evropských vodních toků, ale používá se i ve světě. A zjistili jsme, že v podstatě LABE i díky té poměrně masivní úpravě toho vodního koridoru, je ve velmi špatném, špatném stavu. Někdo by tedy v tuto chvíli mohl říci: no tak co? Už je tak, to labe špatné, environmentálně zanedbané, tak s ním nic nedělejme. Opak je pravdou, samozřejmě měli bychom spíše se zamyslet nad tím, jakým způsobem ty hydromorfologické podmínky a potožmo tedy ekologické podmínky labe zlepšit. Je to asi něco podobného, jako když budeme mít nemocného člověka a pokud bychom na něm zlomili hůl, tak asi víme, jak dopadne. Takže jsme udělali takovouhle poměrně robustní analýzu. Začali jsme sbírat data, jak z hlediska vstupu do hydrologických modelů nainstalovali jsme vlastně lokální lokální vodočty, které nám velmi dobře sloužily na kalibraci hydrologických hydrologických modelů, které samozřejmě chyběly. Založili jsme poměrně detailní hydromorfologický monitoring právě na těch náplavech. Nebudu vás zatěžovat detaily, ale výsledky v podstatě ukázaly, že ta dlouhodobá zpráva vodního toku vede k tomu, že ty jednotlivé náplavy nemají vlastně typický morfologický stav. To znamená, že nevykazují úplně ideální podmínky z hlediska těch stanovišť nebo řekněme ekologických podmínek pro existenci těch stanovišť, ale že je možné vlastně udělat jisté úpravy morfologické a nastartovat přírodě blízké procesy které mají jednu velkou výhodu a to, že vlastně řeka za nás dělá práci, kterou nemusíme řešit technickou, technickou cestou. To nám vlastně ukázali, ukázala celá, celá, řada. Dát ukázala nám, že i dokonce mobilita těch štěrků na těch, na těch náplavech a Právě tyhle ty stanoviště potřebují ke své existenci disturbanci, potřebují narušování toho povrchu. Tak nám ukázalo, že vlastně i tyhle ty typy těch stanovišť mají jistou míru disturbovatelnosti a tedy utržitelnosti v tom, v tom území. Vznikla celá řada, celá řada velmi cených dát, které jsme tedy interpretovali a byli jsme schopni potom na základě toho, z hydrotechniky, protože ten, ten přístup byl opravdu interdisciplinární a pracovali jsme i s tou hydrotechnickou vlastně sférou, tak jsme byli schopni potom tedy navrhnout určitá opatření, která by do budoucna měla vést ke zlepšení toho hydromorfologického stavu. Problikám některá data a dostanu se tedy k těm aplikacím, které jsme, které jsme navrhli. Ty studované náplavy v podstatě nám vykázaly, že mají relativně tedy reformovatelný stav a že můžeme nastartovat některé vlastně přírodě blízké procesy k jejich vlastně zlepšení toho hydromorfologického stavu. U všech těch studovaných náplavů my jsme vybrali jako vzorové vlastně čtyři, ale na dalších asi šesti nebo sedmi jsme prováděli další typy, další typy vlastně analýz tak jsme byli schopni říci, jaká je vlastně cílová ta granulometrická frakce, nebo řekněme ta štěrková frakce, která je potřebná pro existenci a přítomnost těch, těch řekněme, klíčových, klíčových vegetačních, vegetačních formací. Každý samozřejmě náplav vykazoval nějakou specifickou morfologii a je vždycky nutné ctít jako ty lokální stanovištní, stanovištní podmínky. Zmínil jsem, že v rámci těch optimalizačních nebo řekněme revitalizačních opatření musíme respektovat některé limity území. Jednak jsou to limity, které vycházejí z existující regulace vodního toku. Jsou to samozřejmě návrhy, které jsou v plánech dílčích povodí, protože máme legislativně vlastně ukotven určitý nástroj, jak plánovat v povodí a co s povodími zamýšlíme. Dále je to existence záplavových území versus vlastně infrastruktura a osídlení území. A také je to samozřejmě limit, který představuje ochrana přírody a krajiny a již zmíněná v podstatě plavební dráha toho labe jako takového. Když jsme se na to koukli tímhletím prismatem, to znamená prismatem toho, kam by jsme to chtěli dostat a jakým způsobem nás limituje území, tak jsme potom byli schopni vymezit a vytypovat určité nástroje, kterými toho dosáhneme. Jednak jsme se podívali na takzvané výústní tratě přítoků, protože přítoky nám stále ještě přinášejí do labe relativně dostatečné množství sedimentů a právě ty soutokové zóny jsou velmi zajímavé z hlediska diferenciace a řekněme zvýšení geodiverzity a potenciálně biodiverzity daného území. Dále jsou to opatření v povodí přítoků, což už je trošku jako složitější situace, která vyžaduje poměrně jako rozsáhlý dopad do povodí a velmi úzkou je samozřejmě spolupráci a komunikaci ze správci vodních toků. Potom to jsou vlastní čerkopískové náplavy, příbřežní zóny. Velmi zajímavá věc a velmi zajímavá příležitost, kterou je říční dřevo. Dnes v praxi v zahraniční velmi využívaná technika, implementovaná do managementu vodních toků, dříve říční dřevo, Obrovská, obrovské neštěstí ve vodních tocích, způsobující a představující pouze riziko. Dnes z hlediska zlepšování hydromorfologie příležitost. No a potom taková výzva spíše jsme řekli taková heretická, heretická myšlenka umělé povodňování, protože příležitost využívání nadržení vody vlastně v, v, v plavebním stupni Střekov by k tomu vyzýval. Jedna z cest se nám ukázala na jednom z významných přítoků řeky Labe přímo v Děčíně, na Jílovském potoce, kdy Jílovský potok díky přívalové srážce se sám od sebe renaturalizoval. Došlo tam vlastně k renaturaci, bez toho aniž by člověk do toho musel zasáhnout. Velmi tvrdé vlastně opevnění se změnilo v, takovéhle takové úžasné, úžasné stanoviště. A Doufejme tedy, že tahle ta příležitost zůstane, zůstane, otevřená a k využití toho území jako potenciálního, potenciálního území pro, pro přírodu v území teda toho údolního, údolního segmentu Labe. Ještě bych chtěl zmínit jednu velice podstatnou věc, když jsme se zamýšleli na těmi revitalizačními opatřeními, tak jsme se také zamýšleli nad jejich efektem pro obyvatelstvo, pro místní komunity. Protože řeka ve městě je, je velká urbanizační příležitost. Bohužel v českých městech nevždy dobře uchopená, nevždy dobře využitá a údolní, ta údolní zóna Labé představuje například pro rozvoj města Děčína poměrně unikátní příležitost. Stejně tak pro území třeba v ústí nad Lamem. Proto jsme se zamýšleli i nad tím, jak lepším způsobem vlastně ten prostor, prostor zlepšit i pro obyvatele. Tohle je ukázka těch soutokových zón, kde vlastně před, představuje ten přítok řeky, potenciál k, roz, k rozšířování stanovišť vhodných vlastně pro tu řeku a zlepšování hydromorfologického stavu, protože samozřejmě, když se kouknete na řeku Labe, tak ona vypadá dost, dost kanalizovaně a samozřejmě kanalizované vodní toky jsou tou příležitostí, jak zlepšit vlastně jejich hydromorfologický, hydromorfologický stav. Další příležitostí je tu řeku, pro člověka zpřístupní i tím, že pokud se koukneme na řeku Labe, tak ona někdy na lidi působí psychologicky jako opravdu velká řeka, ke, kterou, ke které mají relativně jako strach přicházet a do té řeky nějakým způsobem vstupovat. Takže jsme jako navrhli opatření, které by tu řeku měly nějakým způsobem vlastně opticky pro člověka přiblížit, to znamená vytváření různých, mohli bychom to nazvat jakýsi jako stepstones nebo nějakých jako míst, do kterých ten člověk je schopen vstoupit, aniž by z toho měl nějaký jako větší, větší strach, ale zároveň to představuje stanoviště potenciálně vhodná pro rozvoj těch, těch ekosystémů. No a ukážu vám i nějaké příklady toho, jak implementovat do toho vodního toku říční dřevo. Je to příležitost především tím, že se jedná o plavební dráhu, tak nemůžeme to dřevo tam umistovat, jak chceme, aby nedošlo ke kolizi s plavidlem, ale je možné dneska umistovat tu dřevní hmotu v podobě různých kotvení, ať už tedy stabilizované jako velmi fixně, anebo mohou být vlastně ty prvky stabilizované částečně s tím, že se mohou vlastně v tom korytě na určitou vzdálenost pohybovat. A co je důležité, toto představuje velmi, významné, velmi významný potenciál pro ichtyofaunu. Například z hlediska tedy trdlišť a podmínek pro udržení ichtyofauny v řece Dolního, Dolního Labe. Umělé povodňování to je úplně jako specifická, specifická kategorie, my jsme my ji jsme chtěli do toho výčtu zařadit už jenom z toho důvodu, aby jsme byli trošku jako kompletní, byť si dokážu představit, že u vodohospodářů to může vzbuzovat poměrně poměrně tedy vážně, my jsme taky jako fluviální geomorfologové poměrně vášníví lidé, ale vidíme to trošku jako z jiného, z jiného úhlu pohledu. To znamená, lze samozřejmě i tuhletu variantu pro podporu disturbance na dolním labi zvolit jako vhodnou. Samozřejmě v těch etapách poměrně třeba dlouhého sucha, kdy k těm disturbancím nedochází. Tak, aby vlastně ta stanoviště vykazovala poměrně dobrý efekt. Všechno máme samozřejmě napočítané, máme to napočítané i do té úrovně, aby nedošlo právě k ovlivnění a k ohrožení infrastruktury nebo nedošlo k ohrožení tedy například osídlení a týkalo se to pouze v podstatě těch zón, těch, těch náplavů. Kdybych tedy měl říct nějakých jako top five toho našeho, našeho přístupu oproti tedy záměrům a přístupům, které... které spíše směřují k další devastaci dolního labe. A jak už jsem zmínil, od našeho Střekova až vlastně po, po ústí volné řeky, tak bych řekl, že jedním z důležitých momentů je, že tu řeku nesmíme dále vlastně zpomalovat. Protože řeka je prout, řeka je dynamika. Ve chvíli, kdy řeku zastavíme, způsobíme vznik stojaté vody, tak samozřejmě to vede k úpadku těch, těch stanovišť a pokud něco řeka ve městě oživuje, tak to oživuje díky tomu svému, svému pohybu. To znamená, všechny tyhle ty věci směřují i k tomu, aby si lidé a aktéři toho v tom území vlastně uvědomovali cenost toho přírodního fenoménu, kterým vlastně Dolní Labe je. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme moc. Jan Hradecký, fluviální geomorfolog. Já jsem nevěděla, že geomorfologové fluviální teda jsou vášní lidé, ale děkujeme za Všichni geomorfologové jsou vášní lidé. Proto jsem ráda, že jste, že jste to je skvělé, proto jsem ráda, že jste, že jste udržel tu časomíru, ale máte tady jednu otázku. Řešili jste v projektu také zranitelnost stanovišť z hlediska ochrany před invazivními druhy? Tím, že vlastně součástí toho týmu byli botanici, tak oni samozřejmě při těch analýzách se velmi významně jako si všímali toho, jak to tam vypadá z hlediska invazí, které druhy tam jsou. A samozřejmě, že pokud bychom měli aplikovat některé přístupy, tak se musí otázka šíření invazních druhů velmi důsledně jako zvažovat. Protože ty náplavy, jsou vlastně potenciálními zdrojnicemi v případě narušování a otevírání právě proto šíření těch invazní, invazních druhů. Jo? Ale je to samozřejmě věc, bych řekl, už toho jako dalšího, dalšího kroku. Přímo jsme to neřešili z hlediska toho, aby jsme dělali třeba nějaký jako deklaratorní výčet nějakých opatření, které bychom se měli jako věnovat. Moc děkuji, možná to je téma na příští konferenci. Je. Děkujeme děkuji. za námět.